Čau lidi, zdravím vás u dalšího videa a dnešní video bude trošku jiný, protože původně jsem chtěl natočit video o tom, jak zlepšit vaší workflow při stříhání videí, ale bohužel jsem neměl čas na toto natočit, protože jsem pracoval na třech jiných projektech zároveň. A proto jsem se rozhodl, že dneska vám ukážu video, na kterém jsem pracoval asi poslední 3 až 4 týdny a podle mě je to zatím největší projekt, který jsem udělal, nebo rozhodně nejlepší projekt, který jsem udělal. A proto bych vám ho chtěl ukázat, chtěl bych znát váš feedback a pokud se vám bude video líbit, tak napište mi do komentů, zda byste chtěli i vidět rozbor tohohle videa, jak jsem vlastně postupoval při natáčení, jak jsem třeba postupoval při stříhání a nebo jak jsem dělal dobarvování toho videa. Takže teď bez dalšího otálení já vám pustím to video, doufám, že se vám bude líbit a já se na vás budu těšit příští týden. Čau. Hace 4 años que no entro en un ring, pero me siento listo. Estoy preparado. Mi nombre es Carlos Rufacho y voy a pelear por Charity. 3 semanas no son suficientes para preparar un combate, pero entrenando fuerte aquí en Changu Studio. La parte más difícil de este entrenamiento está siendo cambiar la guardia a boxeo. Anteriormente estuve peleando en kickboxing y me está costando un poco, pero con el entrenador, con Clemen, me está ayudando bastante. Aún no conozco a mi oponente, lo voy a conocer en el ring, el día de la pelea, pero por todo el apoyo que estoy teniendo, me siento preparado. The winner is...